Ve středu 3. června se v Roudnické knihovně konala výtvarná dílna pro děti. Tentokrát si všichni příchozí mohli vyrobit zvířátka z bambulek. Děti si vyrobí klasické bambulky, kterými se dřív zdobily například čepice, bambulky z vlny a to potom dozdobíme korálky, filcem, případně takovými chlupatými drátky a očička. Malí výtvarníci většinou ve věku 15 až 12 let se v roudnické knihovně scházejí pravidelně, jednou za 14 dní. Příští knihovnická dílnička proběhne 17. června. Začne jako obvykle ve 14 hodin a už teď je jisté, že se budou vyrábět zrcátka z CDček.